Ahojky, vítám vás u třetího twiddlingového tutoriálu. Dnes si řekneme, jak na cutbacky, které můžete zkombinovat i s Fujimi, které jsme se učili v prvním videu. Takže to je taková nejčastější kombinace těchto dvou rollsů dohromady. Jenom bych ještě ráda řekla, že doufám, že snad nikomu nevadí, že se točí takovéto tutoriály, protože dle mého názoru, když dva lidi natočí názor na jeden prvek, tak každý vám dá jiné vysvětlení, každý vám to vysvětlí trošku jinak, dá vám jiné tipy, má jiné zkušenosti a každému z nás může sedět trochu jiný návod. Takže si myslím, že rozhodně nevadí, když více lidí točí návod na stejný prvek a naopak, každému sedí něco jiného a myslím si, že čím víc návodů, tak tím lépe pro naše děti. Samozřejmě já jsem začínala bez trenéra, trenéra jsem měla jenom na skupinu, nikdy mě neučil na sola, všechno jsem si musela vždycky naučit sama a takovéto návody a online trenéři nikde nebyly, ale každopádně si myslím, že jde to zase všechno výš a je to velká výhoda pro dnešní twiddlery, obzvlášť v tomto období, když se můžou zdokonalit právě podle videí na internetu. Tak já vždycky říkám, že je důležité i tělo. Není důležitá jenom hůlka, co se týče rollsů, ale právě tělo vám udělá hodně. A obzvlášť u tohoto prvku, u cutbacků, je tělo velmi důležité. Takže to si taky ukážeme později, že opravdu se budete muset hodně přetáčet tělem a loket dávat úplně na druhou stranu, abyste právě docílili toho správného provedení prvku. Tak jo, takže jestli jste připraveni, tak pojďte na to. Takže pokud nemáte zvládlé Fujimi, tak je nesmysl učit se tento prvek. Takže pokud se chcete naučit cutback, tak prvně začnete Fujimi. A pro ty z vás, kteří už Fujimi umíte, tak si to ukážeme. Takže začínám zase přes hřbet, přetočím, vyhoupnu a jdu na Fujimi, jako jsme si ukazovali v prvním videu. Tak, když jsem vzadu, tak můj loket se bude vracet ale druhou stranou dopředu. A ten loket opravdu se dostane až jakoby k porotě, jo? Kouká na porotu. A teď, když jsem tady, tak odsaď si takhle trošku pomůžu, vyhoupnu hůlku a dostane se mi na druhou stranu. Co je ale nejdůležitější, je opravdu to přetočení. Takže pojďme si to ukázat bez hůlky. Začínám. Jdu na levou nohu dopředu. Já to potom zase ukážu z dálky. Přetočím se dozadu. A tady to nekončí, ale ještě se přetočím víc. A až když jsem opravdu tady, přetočená jak tělem, tak tím loktem, tak tady udělám, jako by dělala tohle. Na druhou stranu, jo? Takže prvně si možná zkuste i tento roz. Jo, tady chci jenom apelovat na to, aby to nebylo opravdu takhle. Ale aby to začínalo vertikálně. Jo? Takže když to ukážu jakoby z profilu, tak to není takhle. Ale opravdu začíná tak. Jo, to vidím často na seminářích, takhle začnu a jdu dozadu. Jo, takže hůlka je vertikální, nejde takhle kolmo k nám. Takže udělám tenhle prvek a dostanu se na druhou stranu. Tak ještě vám ukážu zpomaleně pohyb té hůlky. Vyhoupne se a pořád jdu vertikálně. Zhoupnu, tady jde kulička dolů, dostanu se na druhou stranu a teď na druhou stranu a pořád je to vertikální. A všimněte si, že když dělám cutback, tak nikdy nejdu takhle dolů. Pořád jsem naopak, pořád jsem rovně. Jo, a ještě když se přetočím, tak tady tu ruku opravdu dávám hodně za sebe. Jo, není tady, ale opravdu se tady musím hodně prohnout v zádech. Ještě když začínám cutback, tak už tuhle ruku si připravím sem, protože tam právě mi ten prvek skončí. Jo, vidíte, že tady nabalím jenom právě tento roz. Je to jako bych dělala tento rolls. A takhle zakončím. Takže začnu Fujimi. Přetáčím se dozadu. Pokračuju tímhle rollsem. Tady čeká už ruka. A tady to jenom nabalím a skončím. Jo, že když vám potom půjde tento prvek, tak pak to můžete zkusit v levé ruce. Ale zase to je trošku náročnější, takže opravdu, až budete mít zvládnutou tu pravou ruku, tak pak až můžete přejít na levou. No a potom, když umíte pravou i levou, tak pak můžete napojit a udělat dva cutbacky.
Jo, a všimněte si, že opravdu hodně dávám vždycky ruku za sebe a koukám se pořád na hůlku. Nikdy nespouštím oči z hůlky. Já takže teď vám v dalším videu ukážu, co s nohama. Začínám s nohou levou nataženou proplou dopředu. Na tu při Fujimi přenesu váhu. Když se otáčím na cutback a začínám cutback, tak přenáším váhu zase na pravou a pořád takhle přenáším váhu z jedné na druhou. Jo, ale opravdu v kolenou jsou proplé, žádné pokrčené nohy, ale zase proplé. A jenom přenáším váhu dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Tento prvek je opravdu náročnější, takže začněte si s Fujimi a jakmile děláte Fujimi, tak myslete na to, že se opravdu hned musíte začít otáčet. Nesmíte tam zaváhat, jinak vám to spadne. Jo, takže opravdu hned se otáčím, už dělám Fujimi, teď už jdu dozadu a dělám cutback. Takže Fujimi a už se točím a ruku dávám dozadu. Jo, zase tady potom můžete dělat různé kombinace, jak už jsem ukazovala, ty dva cutbacky nebo dva cutbacky pop a ještě přidat cutback, takže to už je potom na vás, jak si s tím pohrajete. A úplně nejčastěji se to spojuje právě s Fujimi, takže se udělají třeba dva Fujimi, cutback, Fujimi a můžete třeba pokračovat popy. Jo, a všechny tyto prvky, co se tady učíme, tak můžete spojit dohromady a ono je to potom daleko obtížnější, když to děláte v nějaké choreografii, než když každý prvek děláte jakoby zvlášť. Takže to jsou moje tipy na cutback rollsy. No a teď, co vás čeká, víte, makat, makat, makat. Tak jo, takže to byly ode mě takové zase ty nejhlavnější, nejdůležitější tipy na cutback. Na to si opravdu dávajte pozor, je to přetáčení, jo? To dělá hodně lidem problémy, takže pokud umíte Fujimi, začnete Fujimi a teď se hodně musíte otáčet, otáčet, otáčet a pak si takhle pomůžete jako tím rollsem, co jsem vám ukazovala předtím. Jo, takže opravdu naučit se Fujimi, potom se hodně přetočit, držet pořád lokty těsně u sebe a pomoci si trošičku pinkrutím a pořád ruce vzadu tlačit za sebe. Jo, takže to jsou takové nejhlavnější věci, co byste si měli, co byste si měli dávat pozor a podle čeho byste se měli držet. No, snad jsem na nic nezapomněla, na nic důležitého a kdybyste měli zase nějaký problém nebo chtěli poradit s čímkoliv, nemusí to být jenom cutbacky, tak určitě napište mi do komentářů pod video a ráda vám odpovím a zase si něco natočíme. Myslím si, že cutback je celkově hodně náročný rolls, takže se určitě nevzdávejte, makejte, hůlka vám spadne tisíckrát, prostě nesmíte se nechat odradit a je to opravdu o drillu, o tréninku, že když to pojedete každý den, dáte to bez problémů. Příště budeme pokračovat tedy dalšími tutoriály a bude to Monster Doll a Necrol, takže se na vás těším u dalšího videa. Mějte se hezky a trénujte!